Zdar lidi, vítejte na kanálu Smegouše, dneska si dáme hru Dyson Sphere Program. Je to podobná hra jako je Factorio nebo Satisfactory, jak já říkám. Právě, že ve vesmíru, jo. My jsme sem přiletěli raketkou, já jsem to prostě nechtěl tam mít, protože to je zbytečný minuty, který spíš můžeme hodit do hry, nebo natáčení té hry. Jo, tady jsme přiletěli, tak raketka se rozložila a máme takového tady Transformera, jo. Se s ním dá i nějak snad lítat a samozřejmě jako na začátek budeme muset těžit. Jo. A jak vidíte, i ten robot má svoji energii, takže i jeho budeme muset dobíjet. Tak, něco natěžíme, pěkně kopr. Tak. Já musím říct, že se mi to graficky fakt líbí. Hele, tam je nějaká lambda další letí. Aha, ve smíru. Ale 30 to by mohlo stačit, ne? Můžeš tady samozřejmě i stromy. Jo, můžeš si také označit i víc stromů a on ti krásně potom půjde. A bude tě kosit. Click the technology tree button at the bottom right of the screen to open the technology tree and activate a research. Tak, samozřejmě na začátku takový tutoriálek, aby jsme věděli, do čeho jdem, takže dáme program, technologický ten, strom, a potřebujeme tohle. Takže tohle už máme a tady další ještě strom a můžeme tady věci vylepšovat. Podívejte se, že toho je fakt docela kvantum. Vždycky vám napíše, co tomu potřebuje na další vylepšení. Tohle ještě hodně daleko. Tohle taky. Takže jdeme na tadyto. Activation. Double click a máš tady recept. No, krásně klikneš tady na to, že potřebuješ jich vlastně 10. Nemáme ani tohle. Protože nemáme ocel. Tak, vytěžíme tohle. Přejmeme železo, teda ne ocel, ale železo. A budeme moct vyrábět tam ty cívky. Jeď, běž u toho, oj. Já nevím, to by nám mohlo pomalu stačit, ale necháme toho, tady ve 20, tak. OK, tak jdeme znova. No, tak. Jo, je dobrý, že nemusíš dělat postupně tady ty věci, ale řekneš. 10 kousků, 10 dělají 2. Uděláme třeba ještě takhle. No. Pěkně. A ono se to rovnou a rovnou vlastně všechno udělá, jo? Rovnou ti to vleze do toho stromu, to zlepšení, napíše ti to akorát na obrazovce, vylepšeno, paráda a můžeš jít dál. A odemkne si tím nějakou budovu. No. Vidíš, a už se to do toho manuálu výzkumného jede. No, tady nám ukazuje, za jak dlouho to bude. Vlastně i tady, dole. Pravo. Hele. Hezky, už máme další tři budovy, co můžeme dělat. You have created a mining machine to achieve ore collecting automation. Pick it up from the inventory or select it on gathering of construction menu to build it. Tak, to hnedka vyzkoušíme. Děláme třeba tady tu budovu. To je natěžení. You can use the R key to rotate the mining machine for covering more veins. The more veins covered, the faster the ores will be gathered. Tak. If you want to ignore grid snapping, try holding down the shift key. Jo, že samozřejmě R-kem otáčíš, že je jakoby takový standardní. Jo, ale vidíte, nemáme elektriku. Jo, což sem dáme větrnou elektrárnu. One of your production facilities is not powered. You need to keep it within the power coverage area and supply it with power facilities in order to maintain its normal works. Tak, uděláme tady turbínu. Já ji udělám asi někde tady. Nebo tady. Tady ji uděláme, tak. Fokus se postaví. Wind turbine. You have established your first power grid.
Not all power facilities has its power supply. Blah, blah. Use the Tesla Tower to extend the area of the power grid. Tak, a tomu samozřejmě, protože to nejde jen tak, tak místo kabelů je tady ten Tesla Tower, jo. Já myslím, že to tak bude stačit, člověče, počkat, to dělám takhle spíš ní, to je jedno, to nebude tak drahý. Tak, to se to postaví, vidíš, a už se to připíchlo. Tesla Tower. It can carry out short distance wireless power transmission and expand the power supply area of the power grid. Vidíš, jak se to krásně rychle těží. Tak, akorát, že prostě samozřejmě se to doplní, tak to musí zjít, zmáčknout a jedeš dál. Jo. Já bych si teda rovnou udělal další tady. Když už jsme tady u toho. Construct. Buildings. Tohle. Tak, pěkně se nám to postaví zatím, mezi tím teda. Jak jsem říkal, je to paráda, že prostě to nemusíš řešit. No, tady máš další věci, to můžeme ty... Tohle ještě ne. Tohle bych vlastně to vždycky mohl. Tohle taky, na to už budu mít součástky a tady na to. Tak tady ty tři věci už můžeme. Krásně. Tak, hotovo. Ale máme ji tady v inventáři. Tak, a teď jsem nějak... Počkej, tady to schodím, tady to nepotřebuju. Je tohle vypadalo dobře. Je, já jsem nějaký zbrklej. Vejš. Okej. Okay. Jo, to vypadá dobře. Tak, a uděláme se Tesla Solar. Elektrika. Jo, no jasně, protože to nemám vyrobené, jak to musím vyrobit. Takže musím vyrobit toto. Aha, já nemám. Tak, fresh. Já nemám ani kopr. Tak jdeme natěžit kopr ještě. Na kopr. Železo. Stavíme si druhou. Se nám to pěkně těží. Tak toho máme dostatek. Ale tady co? Hotovo. Hele. Tak zase odbouchneme. Standardní prostě začátek, kdy víceméně hodně věcí musíš dělat tam. Ale pak to jde zautomatizovat, že normálně si to uděláš. Pás, jo, který ti jde do tavírny a podobně, jako jo, víceméně na to se zvyklí třeba z faktory a podobně, jak to jde tady taky. Kolik toho mám? Ale to by mohlo stačit. Tak, OK. OK, OK. Teď by. Jo, teď. Jeden mi stačí. Jo, je právě perfektní, že nemusíš fakt... Když to máš, tak to krásně takhle jednoduše opravdu postavíš, což je fajn. Ale víte, energie, ona když stojíš, tak se samozřejmě dobí pomaličku, ale což není úplně značka ideál. A to si za chvilku ukážeme, jak se ten robot dá dobít. Máme. Romeček nechceme. Ale v inventáři. Ale to by, já to dám blíž trošku. Tak, postaveno. No a už to jede. Jo, tady samozřejmě máš i využití. Zatím dobrý. My jsme v pohodě. Tak, těžíme. No, to je fofr. 50. A těžíme dál. Tak, co bychom mohli ještě postavit? Ne tady nic, ale spíš půjdeme do výzkumu. A uděláme třeba... No a se tím... Tady to. Aktivuj. Tak toho potřebuješ. Takže ještě 9 kousků. To není problém. A tady potřebujeme 10 kousků. Jo, tady ti vlastně píše hodnotu, kolik můžeš vyrobit, jo. Já dokonce nevím, proč mi to skočilo na 20. Ale to je jedno, to není důležitý, protože stejně to budeme potřebovat. Já se omlouvám.
Protože já jsem to kolikrát zkoušel, že u něčeho fakt musíš nastavit třeba 10 a u něčeho ti stačí, když máš jedničku, dáš produkovat a krásně ti vyjede 10 lidí. A na to se člověk asi zvykne za chvilku, to není nic hroznýho. No, možná tím, jak je to ještě předběžný přístup, tak to není ještě úplně asi vychytaný. A to jsou taky, když to řeknu, maličkosti. Jak je to velice, velice dobře hratelný. Bez nějakých pro... Jo, ten robot i umí lítat. Energy is required in A kale, už jsme online tady. activities. If it is depleted, the activities will be restricted. You can click the mecha panel button at the bottom right of the screen to open the mecha panel and resupply fuel into the fuel chamber. Rada, ale zmáčeme Cčko. No a teďka jak na to? No tak já vezmu. No, plant fuel. Nebo logi. A já mám tu trávu. Hodíš ji tak, jak jedno se, a už se nabíjí. Jo, můžeš toho dát dostatek, že si ti krásně dobí celou dobu. A není jediný problém. Hele. Tak kam já to dám? No to je víceméně skoro jedno. Tak dobrý, ale máme to, máme postaveno. Když si vybereš, co chceš vlastně vyrábět. After selecting the recipe, you can use the less than key to copy the recipe and the greater than key to paste the next building do toho that needs to zbytečně. set the same recipe. Můžeš si vybírat, co chce. Jdeme tomu, že si dáme to uzubené kolo. Jo, ale samozřejmě nemá matroš, no. Což je blbé, ale já bych to tu chvíli vůbec neřešil, jo. Teď to není tak potřeba. Ale víceméně si to můžeme ukázat, jo. Třeba ještě tohle, možná tady jenom těžíš, takže musíš teďka, bohužel, manuálně to vyrobit, jo. Jdeme tomu. A jeden, máme víc. Pak to půjde zautomatizovat, jo. Takže tam švihneš a už si vytváří tady ty kola. Pěkný, ne? Pěkný. No, máš je tady, ale... Ono až to bude zautomatizované, to bude úplně super. Na to já se strašně těším. Jdeme dál vytvářet v tom stromě něco. Tady to spíš ne. Ne. Tak vyrobíme tohle, aktivuj. Potřebuji 9. No a tady to je po dvou zase. Klidně udělej víc, protože to je jedno, no to stejně budeme spotřebovat ve velkém štýlu, ale upgrade. To tady chceš vylepšit, chlapče. Tohle máme. Tohle ještě nemůžeš. Jo, ale občas se mi povede zlítnout. A teď to nejde. Jo, ale jdeme toho spíš tady nasekat nějaký. A nebo ne, já do ní dám stromy. Jo, to stačí. Máme, už to budeme mít, další věc vymyšlenou. Paráda. Tak, hotovo. Ja, OK. Máme tady výzkum. Já ho dám zatím sem. No a tady můžeš vyrábět už konečně ty... Matrix Lab. You can use it to make super matrices or research technologies. Ty modrý kostky jsem chtěl říct. The super matrices are the source code of the center brain for maintaining the home world. You can upload as many super matrices to the center brain as possible. You can be benefit to unlock more actual world technologies by operating the home world simultaneously. No jo, ještě musím dát elektriku. To není tak snadný tady. Tak, vymyšleno, ježiš, inventář jsem to vyhrát nechtěl, a budu plakat. Tak. A dáme to takhle, když tak. A už jede. No, potřebujeme tam ty cívky dostat, no.
To vždycky můžu dát sem cívky. A tady ty nemám. Zbyneš vyrábět. A už to jde, už to prčí. A mezi tím se podíváme na další výzkum. Tohle ne, chceme tady technologii, ještě tady to uděláme. Aktivuj. Jo, ale já nemám ty, sakryš. Je tady, ať těžíš. Tak, teď už to paráda, teď už zase mám. Je hele, elektrika. No. Jasně no, už jsme moc. Takže musíme udělat další větrnou elektrárnu. No, naštěstí všechno máme, takže je to parádička. To bude, už to jede. Jako fakt musím říct, že se mi to líbí. Fakt se mi to líbí. Jsem samozřejmě trošku zvědavej, až do budoucna budeš toho mít daleko, daleko víc. Protože já když jsem viděl obrázky z té hry, tak to byly úplně monster stavby. Já to švihnu, dám to tady k moři. Tak, paráda. No, že ono nic neběží, že jo, tak podíváme teď. Už je větší odběr. Tak, paráda, můžeme sem. To sem. Tak. Vyráběj. Jo, tak tady potřebujeme jeden tady ten hnus fialovej. No, ale toho máme tak tolik, že si to můžeme dovolit. Jo, ale počkej, já si skočím tady ještě natěžit trošku. Toho dřeva. Neví, ty energie nám trošku dochází. Naštěstí ti na to vždycky zainformujou, oinformujou. A máš čas na to si to tam dodat, ale já to tam také švihnu. No. 26 megajoule. Dobrý, máme to. Ojojojoj. Dobrý, máme další budovu. Meltr. Já počkej, nevím, jestli to můžu dát takhle. No, uvidíme. You built a smelter, which can smelt basic materials. Ano, udělali jsme smaltovačku. And copper ingots automatically. While you want to make the raw materials and products get in and out of it autonomously, you need to use sorters and conveyor belts. Ale vidno vím, že jim mám blbě danou. Naštěstí. Aha. You have a building without recipe set. Please set the recipe you want. After selecting the recipe, you can use the less than key to copy the recipe and the greater than key to paste the next building that needs to set the same recipe. No nic, já to musím dělat jinak, já tady musím zbourat. Už vidím, že budu bourat. Takže potřebuju toto. Podle mě ještě níž. Dostat sem. Podle nevím, jestli je k něčemu. Jo, vidíš, ono to tady zůstalo, jo, takže o to nepřijdeš. A tohle dáme asi takhle, aby to bylo postupně, jak má být. To tam nechám, to elektriku nepotřebuje, takže. A toto. Tady potřebuju
Tady mám kopr, ale. No, takže můžu sem, tady to ne. Tady krásně, manuálně tam mrsknu, akorát, že to vidíte, jenom to je hnedka pryč. No a pak... Jo, ale to se tohle koukám, že jsem spíš měl dát sem, ty vado. No jo, to je ten začátek. No, nevypadá to moc velký ta planeta, viď? Když to tak srovnáš. Ale ono těch planet tam pak můžeš... daleko víc, jo. To není jenom o jedné planetě, že tady to dostavíš a jedeš pryč. Ach, kotec. Ne, tady těch planet můžeš obydlovat daleko víc. Což je taky perfektní, jo. Což je fakt perfektní. Tak. Ještě něco vyzkoumáme, ne? Tady máme. Ne, počkej, já už vím, co uděláme. Já potřebuji vylepšit tady, jak mi to, že se tady těch kostek modrých udělám. Je. Takže hoď to sem. Bude mi chybět jedna, viď? Ještě jednu. Tak rychle vyrobíme. Rychle vyrobíme. Klidně vyrob tolik, to je úplně jedno. Že pak tam vytěl bych se tím pásům. Jo, to trvá. To trvá. No, mám vyrobeno, já vím, ale sem to nedás. Takhle bych to mohl, no. Tak když tam mrsknu, tak by to mohlo být dobrý. Odsaď bych to potřeboval. Vidíš, a když to sem, no, tak jenom po 20, ty, ale to je šmutný příběh pro mě. Tak co máme vyrobeno? 10. A krásný, a jdeme na ten výzkum. Activation. Tak chvilku to bude. A dostaneme se zase o levelik dál. Leč, leč ptáku, leč, nelečí, nelečí. To bude, už to bude. Já už se mi podařilo s ním zlítnout. Hezky, máme to. Tak. You have unlocked the universe exploration. Now you can click the details display button in the lower right corner of the screen. To open real-time distribution details of the ore veins. Tak podíváme, a tady to, a tady si vlastně můžeš nastavit, co chceš vidět a co ne, jo. Elektriku, jo, tam dokonce vidím uhlí, tam je nějaký ještě iron a tady už víceméně skoro nic. Mírnou navigaci. Tu asi taky nepotřebuju. No, ale nic, já si potřebuji najít, kde jsou ty, kde jsou už, to není, to je, tady to potřebujeme, activation, potřebujeme ty, jo, zase jsem se přeťuk, zvyklý mačka ten e-scape pořád, jako zatím mi to přijde trošku jednodušší to dělat přes ten replikátor, no. Než tady se cpát s těma, různýma pástama, ale ono to asi bude do budoucna potřeba, jo, protože budeš to asi potřebovat takový kvantum. Ty různý výroby, že to nepůjde dělat manuál. No hele, už to krásně, bude to tady. První pás, to je parádička. To jsem rád. Tak a máme to. No a uděláme si první pás, tyvado, teď jak ono se to tady tvoří. When putting a conveyor belt,
All you need to do is determine the starting Počkej, point and the end ne. point of it. Jo, In jo, jo, už addition, to staví. use the up Tak. arrow key to lift up one level, and use the down arrow key to drop down one level after the conveyor belt is lifted. Press keypad 0 to reset the construction height of the conveyor belt to the ground. If you don't want the conveyor belt to be attached to the building, you can try holding down the shift key. Ne, ale mám to blbě. Mám you have to received blbě. This order and the conveyor belt, which can achieve full automation now. Use the conveyor belt to transport the piled up ores from the mining machine, and the sorter can deliver the ores from the conveyor belt to the smelter for automatic smelting. Oh, is that? Is much. The sorter is a transportation connector of cargoes between facilities. It will automatically transport them as long as the supply facility and the receiving facility are bridged. Já můžu přestat mluvit. Musíš udělat vlastně od toho pásu k té továrně. Aby to mělo být správně. Jo, a teď už to tam jde, vidíš? Už to jde. Frk, frk, frk. Jo, a tady odsáď. Udělá se cestičku. Ne. Tady mám otvůrek. Robote, uhni. Nejde. Jo, ale ono to půjde, jasně, už to chápu, protože... Ne, blbost, blbost, ne, nestav to, a to uděláš špatným směrem, musíš správným směrem to vždycky udělat. Takže jenom takhle, ano, postavit. A teď. Tak. A... Tak, a teď by to mělo fungovat, až to dostaví. Nefungíruje. Jak to? Jasně, protože má dostatek tohohle. Počkej, tak to zkusíme udělat jinak. Ještě rychle si vyrobit pár tady těch pestiček. Hodí to tam manuálně. By to mělo fungovat. Ne. Jak to, jak to? Tady máme nějakou chybku, na to známe za chvilku proč. Ne, e. Tak ten robot mi tam překáží, nebo co se děje? Já to chci dát plič. Tak, teď už to jde, dobrý. Tak, opatrně, já jsem se bál, že to zničím totiž. Až sem, tak. A teď by to mělo jít. Co teď? Nejde to pořád. Oho! Jo, v konci tady dvě, aha. Jo, proč to tam nechce? Tady to jde krásně. Tady se tomu nějak nechce. To je divný. Ne, ne, ne. Takhle otočím. To je blbost. No, to je ven. Není to, nějak není to rozdělený. To je ven, to jsem udělal ten výrobek vlastně. Co jsem to chtěl. Tak či to dodej pryč, to dodej pryč. Já schválně to zkusím udělat delší, jestli to nepomůže. Ne, tady to cestička k domovu. Blbě. Na druhou stranu to ale funguje, to víme. Aha. Je to potřeba dostat na druhou stranu, chci se do té dílny, tak odsáď. A co tomu brání? Teď mi řekni, co tomu brání. Když pak nevím, co tomu brání, ale na to přijdem, to je vždycky ten začátek, to je jasný. Ale já bych se tady s vámi lidi rozloučil, koukám, dneska jsme trošku natáhli na 30 minut, což je skvělý. A já vás tady tím zvu i na večerní stream, doufujeme, že dneska to bude bez nějakých chyb s připojením. Včera jsem měl trošku problém, že mi to až po půl hodině jsem se připojil a dneska bychom si dali tuto hru. Takže se na vás budu hodně těšit, hele, mějte se krásně, vlastně uvidíme se na streamu nebo u dalšího videjka z této hry nebo i z jiný. Mějte se a čau, čau, čau.